Nazdar, psychopati. A máme tady jednoho herce, který právě odchází z reality home show, jelikož si dal na řidiče náklaďáku. To znamená, máme smluvené stanoviště, kde uděláme závěrečný rozhovor. Nicméně jsem stále Fedy a Easy Promotion. Viděli jste možná plakatose, viděli jste, kdy závodím, a pokud byste mě chtěli někdo jakýmkoliv způsobem podpořit, tak se tomu nebráním. Samozřejmě jsem takzvaný klasický Somringos Hercos. Jak chlapák mě tady udělal, říkám, to bylo snad za minutu, toto trikos, vynikající. Můžu ještě připomenout, pokud chcete megaloidní slevu, což je 7%, ale ta je taky zajímavá, tak dejte kód PSYCHOPATBEAR s malými písmenky do Fedia Easy Promotion a dostanete sedmičku na všechno. Ale teď co toto? Můžeme líbe? Říkám, udělal mi dětské velikost XS, možná to je i dámské. A pojedeme zjistit, který z hercos chce opustit Homeless Reality Show. Oh. A myslím, že mi je ještě velké. Ještě jednou, všichni přijďte, nebo všichni přijďte, kdo bude chtít, jo? Kdo nebude, tak nechoďte. 22. teď v sobotu. To znamená, já si vše pobalím, mám tady ještě nějaký balíkos a jedu za hercem. Můžete typovat. Můžu říct, že vícero herců chtělo již skončit z jakéhokoliv důvodu, většinou, že se urazili, ale opět se vždy vrátili. Takže typujte. Takže opouštím nařáchlou firmos. Všichni víte jakou. Jinak ještě můžu dodat, že dokážou potisknout prakticky vše, co vás napadne. Vaše vozidlo, to jste viděli, nebo vidíte ty psychopatické všude nálepkosy, je, nebo jsou z této firmy. Tak, krásně. Můžou vám potisknout třeba tečka, billboardy, vaše tchýni, svadební šaty třeba, když půjde nevěsta na svatbos, tak je dobré, aby bylo vidět, jak se jmenuje. Můžou vám potisknout třeba i schránku. Někdo chce být u baráku schránku psychopatickou. Takže to si myslím, že vynikající. Chlapáci mi dělají plakatose, dělají mě ty samolepkose. Jo, prostě všechno. Nicméně jedu tedy, já mám dneska docela dobrou náladu, ne docela, já mám furt dobrou náladu, takže jsem happy. Děkuji, Alešek, ne Aleš, Alešek mi říká jenom maminka. Tak, Alešek, Aleš, psychopat, tyčinko z 32 proteinů, si to trošičku roztavuje teplem, korny, čokoláte. Takže já si dám ještě tyčinko, abych měl energii, jelikož mám nápadost. Jedu tedy, nečekán, nezván za hercem, který chce ukončit činnost neboli hraní v Homeless Reality Show. Pokud tam nebude, tak se budu snažit dopátrati. Dále mám nápadost, což mě vnukla právě Verča, která poslala balíkos, s jedním z hercosů. Uvidíme, koho kde najdu. Vidíš, že se to roztejká. To je vole. Vynikající. Danke very much. Dalos. Můžu prozradit ti, že hercos, který bude končit Homeless Reality Show, jinak jsem sežral obě tyčinky. Děkuji. Se nachází, nevím jestli libe, v raketové, kosmické, vesmírné stanici. Snad tady někdo raději si vezmu, takzvaně. Jo, ale já tam mám ještě kapičky a tak dále. Tam, že tady nikdo nebude rabovat. Je to kousíček, neboli kousílý línek. Tak.
můžete typovat, o koho se jedná. Aktuálně bude 11:30. Znamená, že Hercos zřejmě bude ještě chrápat. Do Hercosy. Čus, Likouši! A jdu s tebou natočit závěrečné rozlučkové video pro fanoušky. Kde je Bruslák? Teď budeš jo, na Vajgu. Ty vole, já jsem ho chtěl vzít na koupánu, mám pro ně nějaký, no to nevadí. Tak, nicméně, ty jsi pro mě důležitý, Jevingos. Jelikož jsme spolupracovali a natáčeli velice dlouho, za mě to bylo vynikající, zábavné, fanouškové, ti mě rádi, bavil jsi je a teď vlastně se s nimi můžeš rozloučit, říct třeba, proč odcházíš a řekni si, co chceš. Je to poslední závěrečné tvé video. Tak jo. Tak. Lidičky, já se omlouvám, loučím se, i když nerád, budete mi chybět, ale důvod vám neřeknu. To si domyslete sami, ale... No to si nedomyslej, jako jaký důvod, jako... Teď si budou domyslet 100 milionů důvodů, tak aspoň třeba naznač. Já nevím. Fakt nevím, jsi nemocný, nebo tě to už nebaví, nebo... Jako já vím, co se jedná, jaký důvod, já jsem to neříkal. Začíná to na G, takže ať si to domyslej všichni sami. Na G? Začíná na G, vole. Tak ne, tak na M, no. Na co? Na B, ne. No, to je jedno. Tak na G, ty vole. Na G mě napadá jediná guma. Že začíná na G, a to není. Je, no. Ale bez. Dobře, takže se jedná o, už to řekl, o bezgumku, kdy vlastně ty s ní chceš žít, budeš chodit do práce, budeš se vlastně o všechno starat. Počkej, do práce chodit nebudu, to jsem nikdy neřekl. Takže budeš opět jakoby vydržován a byl jsi uprosen, ale byl, má, takhle, máš oficiálně zakázáno se mnou točit. Ano, můžeme to říct na rovinu. To, ano, ano. Tak, nebudeme ano. Chodit kolem horké kaše. Máš od bezgumky zakázáno se mnou točit a vlastně on se tě vezme do bytu, bude se o tebe starat, bude tě napájet. Ne, ona se mi do bytu nebude, bude si, ne. Budeme kamarádi, ale aspoň kamarádi. Tak, budete kamarádi, ale ona ti bude dávat pochutiny a tak dále, protože teď už to nebudeš mít od fanoušku ani ode mě. Tak to asi předpokládám, že si tě bude takzvaně hníčkat. No. Dobře, tak jsem rád, že jsi to řekl na rovinu. Zdravíme, zdravím bezgumku, doufám, že ti to vydrží, gumičko, a budeš... Fanouškové, a vám se omlouvám a stále jebejte. Tak, jinak já tady mám v pátek přijdu fanouškové z Prahy, chtěli tě vidět, bohužel, omlouvám se, už Likouši neuvidíte, bude takzvaně interní, pokud sem třeba přijdu, ty budeš stran, ležet, tak já tě nebudu natáčet a budu natáčet už tady vlastně třeba jenom ostatní herce, kdybys tady náhodou byl. Pokud bych tě někdy třeba zabral, tak tě vystřihnu, anebo tě vycenzuruju, anebo když tam budeš třeba zabraný nechtíc třeba 5 vteřin, tak to možná přežiješ. Jo. Jakoby nechtíc, ne, že tě s tebou budu interview, vidím tady ležíš a nenápadně a rychlosti tě otočím. Aby jsme to tak. Takže to máme uzavřené, loučíš se, já jim po kolika letech, já si myslím, že to bylo vynikající. Fanouškové se podle mě snažili, mě tě rádi a... To se všechno, hele, tady žiju komáře. Stále jebejte. Dobro, já teda jdu a to mě brzí Bruslov, protože jsem mu chtěl vzít to, víš? Ale na koupandu mám tady, jo, mám tady ještě to, odberči. Ale když se musí nějak minul, protože on odešel před 5 minutami. No. Hele, tam ještě něco od Verči, takže já to aspoň, počkej, já se stavím, přinesu od Verči, tam mám nějaký podepis, pozdravuje. Verča z Ostravy. Uh-huh. S ním by se pak měl rozloučit trošičku jako víc, protože ona i za tebou byla, chtěla za tebou přijet, to znamená, že teď už to je všechno pasé, ale mě by se trošičku s ní rozloučit, jakoby, víš jak. Jo, no, jo, protože to je normálně. Jeden z nejvěrnějších fanoušků. Hele, já se proto teda skočím, to znamená, že plánosy se mění, z mé strany. Jelikož jsem chtěl vzít, už to můžu říct, Brusláka právě na Koupandos, jo, projevil zájem i o Jugošku. Slyšeli jste, Likouš to řekl upřímně, jak to je. Je to z důvodu, že to má zakázané od jedné nejmenované kočandy, která podstoupila již druhou lobotomii mozku. Já vám můžu říct, já vám to přeju, ať se daří v životě, starej se o něj, napájej ho
a buďte spolu šťastní až na věky. Jo. Ale to říkám jako upřímně. Říkám to upřímně. Teď můžete typovat, lidé, za jak dlouho Likvouš ho to omrzí, nebo to omrzí Kočandu a bude se chtít vrátit. Nicméně návrat do Homeless Reality Show je možný, ale pokud Herco s tímto způsobem vlastně odejde, všichni se mnou točí dobrovolně. Pokud se mnou nechtějí natáčet, řeknou mi to a já to respektuji. Ale pokud se chtějí navrátit, tak bychom to tam mohli stvořit, že to nebude tak jednoduché. Jako minule se vlastně urazil, když jsem s ním domluvený do Adržbachu, ležel tam ještě v kávočku, když tam byl Liboros a na zemi, znamená, jsem ho nevzal do auta, vzal jsem brusláka, vzal jsem Meissnerosa a to byl vlastně ten poslední konec. Pak přišel, že si to rozmyslel. Takže bychom tady třeba vyzbírat celé Pardubice. On nemá brusák telefon, viď? Vybitej. Já budu si potřebovat teď být v kontaktu, protože aktuálně vymýšlím normálně, já říkám tady Jugoslávii, tam to je Chorvatsko, víš co. Vymýšlím Jugoslávii a včera projevil o to zájem bruslák. Jo, to něco říkám. Trošku mě jakoby mrzí, že Homeless Gigolík už nebude natáčet, protože to by bylo úplně něco jakoby pro tebe. Mohli jste být třeba teoretické duo, ale to už se nedá svítit. Tak, nevadí. A máme tady, tady smrdí lejnos. Ale brutálně. Co? Ty vole, takový dopisák, protože ty mě nemají zabíjíš, tak je dlouhý dopisák. Ahoj Kjalši, posílám ti nové kostýmose plus briose na videosáky. Ty minulé rozbila pošta. Baví mě, jak rád čteš mé dopisáky. No, to vynikající. Příště napiš 100 km dopisák, ať to čtu ještě 48 let. Tak, s námi, s ním, já už to nepřečtu. Si závěr, nevím, posílám dědovi, přečtěte si to, lidi, dědovi Zíbečkovi, tam je něco, bombóny, Tatranky, vycházkové tričko, výprava z Itálie, pecka, jo, to jsem byl sám v té Itálii, v těch závodech, to jsem byl sám, ale měl tam jet Likvouš, nebo pak jsem si to jakoby trošičku, udělal jsem to úplně na solovku, jo, bylo to takový hektické, děláš super, sám show, kdy dorazí Mifis, to jsou takový ty, jak natáčeli, duchy, natáčejí duchy, duchy, takže to se s nima spojím, strašidelné, doufám, že bude prostřeno pod mostem, pokud jo, jdu do toho. Zdravím mega kořena a idola holek Likvu! Idola holek Likvu! Zdravím i ty dvě milé paní z ubytovny, jsou super. Ty, tady ještě něco s tím falešným rozvodem a pak novým autem si hodně asi velmi přejít s ním Čechům je obdaroval, to bylo to velmi od tebe milé. Zdravím super Anži. Já jsem měl takový trošku princip, že se rozvádím ženou, aby měli lidi co řešit. Oni to mají prasečí radost. Zase třeba ty budeš bez gumkou a pak vlastně třeba se teoreticky budeš někdy vrátit a budeš si s ní rozcházet a lidi to hrozně bude zajímat. Tak pokud by se chtěl vrátit, tak samozřejmě není s tím problém. Někdy třeba, kdybych třeba řekl za rok, už mi to úplně nebaví, nefunguje mi to, můžeme se. Takže jo, jsou dveře otevřené. Já nikoho nenutím tak nebo tak. Kde bude další výpravost? Polské moře je 600 kiláků. Ty vole, 600 kiláků, ale Chorvatsko taky není daleko. Tak, jak je super, jak všem pomáháš, to bulvár nebí. Ne, bulvár, ať píše, já to beru. Ať píšou největší hovna, co jsou, protože pak si to lidi kupujou. A oni tu práci dělají dobře. Proč by psali třeba psychopat zachránil dědečka Zíbečka? Proč? Nebo proč psychopat třeba zachránil kočičku? Když to nebude s ním dokupovat. A když tam napíšete, psychopat se rozvádí s ženou, týrá bezdomovce, mučí je. No tak si to koupí lidi, ne? Dělejte to tak a pište ještě větší prostě bludy. Ale já to beru a chválím a fandím. Co by mohli napsat třeba? Co by napsat třeba o tobě? Něco brutálního. Třeba likvidátor, jo. Likvidátor končí Homeless Reality Show. Proč? A teď nějakou brutalitu řekni. Co tě napadá brutalita? Nějakou napadlo, že jsem debil. Jsi milý, já jsem oficiálně dement. Hodný milý týpek Verča z Ostravy. Jsem hodný milý týpek, tak to byl vynikající joke. Já jsem největší šmejt a největší dement z České republiky. Já na to makám, buduju to celou dobu své YouTube kariéry, tak doufám, že lidi mě to nikdo neskazíte. Já chci tady být nejvyšší ze všech králů dementů. Já to tady chci okupovat. Prostě, já bych chtěl zavést. Největší dement jsem ale já, víš. Proč? Já už to ani nebudu komentovat, protože to nemá cenu. No tak to pokomentuj, když máme poslední video stát, tak okomentuj to. Proč už největší dement?
furt věřím něčemu, co prostě nejde. Že půjdeš do práce, nebo čemu věříš? Já už nevřím ničemu. Teď musíš věřit jedině tomu, že jsi tady a sedíš tady na té posteli, to můžeš věřit, jo? Tomu ale pokud věřím. Ti třeba někdo slibuje vzdušné zámky, tak jako, nevím, no, ale musíš vědět sám. To asi ne, no. Musíš vědět sám. To asi ne, no. Musíš vědět sám. Tak, máme tady takový konstitimus, který jsem právě dneska chtěl použít na, s bruslákem, na to, víš, na hrádek. Hele, plavky, ale takovýhle normálně batmanský, sice jsou to asi dámské. Tak, mám tady další plavkose, proto mi to trklo do hlavy, říkám, já si půjdu zaplavat, takže bych... Tak, tady máme brýle, uno, duo tre, ty mám takových brýlí, já mám asi odverčí asi 180 milionů brýlí, víš, jak posílá furt brýle. Tak, ty jsem přesně potřeboval. Pro hříbečka, bombony, to uvidím v pátek, jsem jedu pro důchod, zatím je na ubytovně, všechno se daří. Trošičku tam na něj chtěla a tak prováděla psychožena Míla a chtěla mu to rozmluvit. Jo, ale nedal se, naštěstí se nedal. Tak a tričko. Vycházkové tričko, Říbek, ty vole. Co to je? Nevím, ale je to s pivem. Jo, tak to je vynikající tričko. Takže já si jenom pobalím. Ale brusláka teda, to mě teda mrzí, to znamená, že já půjdu si sám dát plavandos, dám si plavandos, dám si... No já si myslím, že likvidátor udělal velice kvalitní show, byl velice, velice oblíben a myslím si, že na odchodné by zasloužil odměnu, pro kterou si dojde do Škodovky. Dobrá. Ty jsi přemýšlel teď asi 100 milionů světelných, vole, minut. ty nechceš odměnu? Já si myslím, že si zaslouží, že jsi tady byl velice, jo, to je tvůj baťoch, velice oblíbený, velice vtipný, hlavně teda všechny bavili ty kočandy, jak prostě naháníš a jako jedeš s nima petelice. Ale počkej, no. Přistává natáčet, to neznamená, že ty kočandy nemůžou za mnou chodit, jako jo. Tak, můžou jo, chodit, ale pokud tam vlastně budeš u jedné nejmenované slečny, tak asi těžko, ne? To je zvláštní, ne? Že by zaťukali někam, nebo... Ale já nemusím jít tam jednu, ne? Ano, takže... Vynikají sně, takže Elikvou se nebrání, více rozslečen a bude se brát takzvaně na pořadí, pořadníček. Užiši. Na pořadníček, jo? Takže pokud za to přijde Verča, tak se jí uvolníš na klasický stykos. Dá se to uvolnit? Jo, dá. Tak, vidíte to. A že ono to asi nebude tak horký. Co to platám? Kdo to uvidí? A to je jedno. No. To je jedno. Hele, já si myslím, že to asi nebude tak horké, jak jsi mě včera volal. A očekávám zítra telefonát, že jsi z toho rozmyslel. Lidicky já ještě nevím. Tak, ještě to necháme úplně otevřené. Ale Verčo, ty bys chtěla přijet, tak ty ses mi líbila, tak přijet. No to je kočanda, černovláska, vokatá, víš? Já vím. Tyjo, to bujné poprsíčko, víš? No. Tyjo, vole. Takže bys třeba mohla přijet, ale pokud bys si tě třeba, já nevím, zarezervovala na celý víkend. Třeba celý týden. Je možné na celý týden, ale počkej, tam mě furt neštimuje do krámu ta další osoba úplně, mě to neštimuje. No to mě taky ne, ale to je zvláštní. Co? A ta osoba tak jenom už bude a bude jenom kamarádka. Počkej, oficiální dement. Tak, já si vždycky musím připomenout, že to mám napsaný. Ukáž? Ty to tam ještě nemáš. Tak a musíme teda ocenit ti... Ale počkejte ještě lidičky. No tak počkej, si můžeš něco říct, já ti připravím závěrost. Něco třeba, ještě se můžeš rozloučit, kočandám. Já se ještě nechám 8 až 4 hodin na rozmyšlenou a možná se k vám ještě vrátím, jako jo, já nevím, ale... Protože zase, když tady přijede psychopat, takhle. Tak mě ho líto zase tady nechat. Je možné, že to není úplně jakoby 100%. Asi tak jsi to chtěl říct, jako úplně. Ano, tak, ano. Protože, jo, kdybych tě neviděl. Tak a pokud to bude kdybych povoleno? Kdybych tě neviděl, tak to 100%. A když vždycky přijedeš, tak jsem zase tak na váhách. Můžeme to nechat otevřené. Takže, protože já nevím, jestli ty bys mi možná chyběl víc. Jo, ano, no. Však kdybys mě nelíbal, mě by to hrozně potěšilo, udělal mi to radost, kdybys mě nepolíbil. No ne, tak když ti utekla manželka, tak ti líbám já. Tak dáme ti vajnost, dáme ti cigaretky, děkuju. Abys to měl takzvané jakoby na rozloučenou, ale vlastně víme, že ta rozloučka není ještě 100% se svobodou. Ta rozloučka se svobodou vlastně není ještě 100%. Čechoslovak.
No. Já bych řekl, že 100% to není. Můžeme to říct procentuálně? 20%. 20% je co? Že... Ne. Cože ne? Jakože to asi s tebou asi budu... 80, no. Že pokračuješ. Hmm. Protože jsem se něco uvědomil, ne? Já nevím co. No. Všichni napnutý, ty vole. Teď všichni, poslouchejte dobře. Ježiši, já si dám to kšutovku, aby nebylo vidět, že mám oficiálně jdeme na čele, tak pojď. Bez gum je jenom jedna. Ano. Psychopatek taky je jenom jeden. Ale co pro mě dělá někdo víc? A fanouškové ještě tady máme. Ten a fanouškové. Takže řekneme to asi takhle. V pátek normálně za tebou přijdu s fanouškama. Je tam faninka, teda fanoušek, oni to jsou pár, takže bohužel, ač je krásná, tak je zadaná, můžeme. A myslím si, že v pátek, takhle, necháme se ještě do pátku. Počkej, ona je zadaná. No, ale krásná. Tak to nevadí, to je, do té doby se ještě možná volí. Takže vlastně, takhle, necháme se to čas na promyšlenou, já vše to děláme. V pátek vlastně přijedu a pokud budeš pokračovat, tak projedeme dál a pokud ne, tak můžeš jít do 90, že si to rozmyslou. Takže vlastně víceméně to furt otevřeno. Takže to lidičky vidíte, no. Takže to necháme na páteček. Takže já jsem takovej, víte co, nahoru, dolů, no. Jo, takže prostě pátek klasická. Ale furt vás miluju. I love you. Dobro, my jsme teda domluvený, buď na telefonu a raz oči jebej. Jebej. A máme tady bonus na závěr. Roz, jelikož mám pro... Koukám, jaké máš triko. Pokud přijede jedna nejmenovaná paní, která prodává v krámě nejsou gumy, tak ať si čistý, ať neřekne, že jsem tě předal v nějakém závadném stavu. Je to tak? No. Ale mám tady ještě trika, co jsem vlastně dostal tady v té firmě, kde vlastně třeba má nějaký zbytečky a tak dále. Ale já si myslím, že pro tebe, kámo, pro tebe, podívej se, se přesně hodí, jelikož tady je vyobrazena, počkej, pojď si, kdo tam je vyobrazen, kdo si myslíš, že tam je vyobrazen? Kdo to je, myslíš? Bez růmka. A toto? To je nějaký kůň. To jsi ty. Jo. Takže můžeš si to live vzít na sebe? To vezmeš na to? No jasný. Jo? Nebo ti jde po? Jo, pak za kusem dám. Jo, takhle. Až pak někam půjdeš, tak až půjdeš za svojí teďkon chotí, tak prostě řekneš a mám speciál, jsem si nechal udělat tričko. Takže tento pár je nerozlučný. Co si o tom myslíš? Nádherný. Takže už vím na 100%. Že zase budu z toho natáčet, protože to zlato až uvidí bez gumka, tak si sem dají tu gumku, protože... Ale posíláme pusinku. A ještě se mrknu Meissnerovs hotelos Podmostos. Jestli třeba náhodou ty odpad kos po sobě? Jo, já fakt ale mluvím jak dement. Pozbíral. Jo, protože pokud jste viděl videosák, udělal dva pytlíky s Pamelkou, pak si to tady poskládal, ale zbyteček již nedozbíral. Jo, tvrdil mě, že tady má tři pytle. To jsou tady tři pytle včera. Jeden, dva. Ofiko. Jo, že mě zkusí takový hovno, že tady jsou tři pytle. Když víš, že se tady podívám, ty vole. Tady ta jeho lež, můžu říct, že je velice suchá na Meissnera. Jo. A já jsem mu řekl, tohle to, prosím tě, tady nějaký ty trenky, ty flašky, ty papíry. Já jsem mu neříkal, aby tady zametal ty miny, jo, ty se rozložej. A tady co je všechno ten bordel, aby to pozbíral do pytle. Kolik by to bylo lidí práce? Kolik minutově? Samozřejmě by si pozval na to Pamelku, on by asi seděl a veselé by pak přijmul pochutinu. Dobrý, tak 17 minut? 17 minut? A měl by to na čisto. Dobrý, tak 21, pokud by ještě udělal toto. Jo. Ale nikdo po něm nechtěl zázraky, i toto je malý zázrak. Opakuji, nevím z jaké části on něco dělal. Já si myslím, že on to třeba s tou Pamelkou poskládal a zbytek za úkoloval Pamelku. To je můj názor. Zase opět toto vyzbírat. Tu flašku, jo. Nic, necháme to otevřené. Je možné, že třeba někdy v minulosti. V budoucnu.
budoucnosti. Ale to pozbírá. Zatím to je otevřené, jinak teda v pátek přijedou fanouškové z Prahy, na Záchla Kočandos s chlapákem a chtějí vidět hercose, chtějí vidět hříbkose, to znamená, že já je naberu, uvidím, jestli s hříbkem, zajedeme pro důchodos. A... Ale pochutinu hercům nedáme zadarmo, nebo fanouškové, uděláme jim třeba něco. Třeba pitlíková challenge, dostanou každý pytel a dáme jim 5 minut. Kdo pozbírá víc odpadku za 5 minut? Pokud jde, herce najdeme. Jo, s Majsnerosem to bude trošičku hardcore. Uvidíme, co se vymyslí, co se stropí, co se stvoří. Nicméně vyjádření jste slyšeli od Likvy a já vám jako řeknu, jak to bylo včera. Mi volá večer, v klasickém stavu. Nevím, jestli vedle sebe měl nejmenovanou paní. A říkám, já už s tebou nebudu natáčet. A říkám, jo, tak je to tvoje samozřejmě volba, nikdo tě nenutí. Jenom jestli třeba důvod. Láska. Láska lidé hory přenáší, ale to je krásná slečna. Má také Batmana. Dobrý den, slečno, dobrý. Bohužel slečna se mnou odmítla, ale ona si hraje mjuzíčku, takže vidíte, že opravdu jinak si myslím, že by aspoň odpověděla. Třeba drž hubu, ty demente. Jinak myslím si, že to triko bylo tematické a uvidíme, kdo bude jezdit na krásné slečny tady. Jak je to možné? Kam jdete, slečny? Nazdar. Je bingo, natáčím zrovna. Chceš někoho pozdravit? Ne, to je dobrý, jenom pozdravit. Co? Já jsem... Ahoj. Nechceš někoho pozdravit? Asi ne. Ahoj. Pojď někoho pozdravit. Krásné slečny, dobrý den. Vy jste nějaká školička? Škola? Jaká? Abych se tam také přihlásil? Také. Já bych tam také chtěl chodit. Jo, tak něco pojď, někoho pozdravíme do videa, máme tady závěr videa. A počkej, dáme typovací soutěž chlapákům. Chlapákům. Tak, a máme tady dva chlapáky, kteří se jmenují... Vojta. Vojtos. Drugos. Ferda, prosím vás. Ferda Mravenec. Tak. Právně. A typovací soutěž. Kdo si myslíte, že opustí Homeless Reality Show, nebo chce opustit herců? Nikdo chce opustit. zase. Už asi pojá několikátý. Tak, no. dáme tři typy. Dobře. Meissner, pacička, likvidátor. Koho typuješ? Likvidátor. Já říkám pacičku. Tak, proč si typnul likvidátora? Nevím. Takže to je likvidátor a je to z důvodu těchto, ale krásných slečen. Protože jedna nejmenovaná slečna, která prodává v obchodě, kde nejsou nikde dostání gumy. Gumy mu to zakázala. Jo. Tak, chceš někoho pozdravit? Ale tak pozdravím mámu, protože ji mám rád. Ahoj mami. Ahoj. Tak, a ty? Všechny do videa. Takže zdravíme maminky, babičky, správně. Tetičky. Máš tetu? Tetu mám, no. Takže tetu bychom taky mohli. Nějakým můžeme pozdravit. Je to hodná teta? A jo, je. Ty jsi to, no, je. Takže tak, všechno vydáme si foto a raz, dva, tři. Jebej. Počkej, ty řekl čus? Kdo to řekl to čus? Já jsem si chtěl jsem tě pochválit, že máš nařáchlý trapez. Oprav to samozřejmě jebej. Takže raz, dva, tři. Jebej. A bonus na závěr. Nacházím se vesnička Hrádek. Zmrzlinnost ještě zavřená. Každopádně užovčička opět trochu vařila. To znamená, že jsem mi tady odstavil. Běžel jsem plavandos, což je, nevím, 2-3 kiláčky. Přeplaval tam a zpátky a zase přiběh opět obratno hír. Takže nevím, hele. Samozřejmě obrovský vedro, ale od té doby, jak to růžoví technici vzali ze svých pařátů a vlastně tam rozčurávali to topení a já nevím co všechno. Nic, zkusím to ještě ozdušnit. Případně to dám ještě Vaškosovi na Controls, aby to projel důkladněji. Já jsem teda dojet poslední tyčinkos. Díky, proteinos. Zjedu domů a co? Co dnes? Zimně si dám ještě druhý trenalos. Bazenos a večer rachotos. Tady prostě jsou šutry na tom stole. A to nejenom, že jsou tady, hele.
jsou mají všude. Šutrose. Jinak opravdu škoda, že mají... Nezamáhal. Že mají zavřeno. Dal bych si zmrzku. Nedá se svítit. To je makačka, co na tom kole. Jedete se koupat? Jo. Je to krásné, ty jsi tam byl. Takže to je tak všechno. Doma ústí plagatos. Lásku, neboj se. Já tě nechám vyléčit u doktora. Je mingos. 100 milionty, 80. závěros. Odvzdušnil jsem to a zatím v pohodě. Úplně jsem si vzpomněl na výpravu z Rumunsko, kdy jsem stále odvzdušňoval, dolíval vodu, z začátku kupoval, posledně jsem zjistil, že si můžu chytat tou trubičkou a za mě také s odstupem času to bylo masakrující a stále mě dříme v palicos výprava. Věřča teda psala Polsko, což také není úplně špatný nápad. Já jsem chtěl klasiku Jugoslávii. Takže ještě můžete psát na závěr do komentů, kam byste rádi se podívali a hlavně s kým. Teď jako pište, Hlibinkus. A 100 miliontý miliardský závěros. Jak jsem si chtěl pomoct, aby to nevařilo, protože opět tam bylo kolem stovky a to jsem ozdušňoval. Zřejmě to musí být topením, nebo nevím. Chtěl jsem si pomoct tímto. Což je podle mě ta Sahara. Počkej. Nebo tohle je Sahara? Aha. Takže větrák větrá. Tohle je ta Sahara, tohle je nevím co. Takže to jsem měl asi zapnout. To je ten větrák. Oficiální dement a ještě se nechám vzadu. Jo, takže když je 30 stupňů a začne to vařit, tak se má pustit toto. Takže jsem přišel na toto po, kolik s tím máme, je to přes 3000. Při Rumunsku jsem na to nepřišel, ale přišel jsem na další věc, opět až teď, sledujte. Tady je popelníček, to znamená, jak jsem růžový, nebo jeho technik, Pepo, dělal tu zásuvku, abych se mohl dobíjet a blikalo mě to, tak oni nevěděli, že tady to má zásuvku popelníkos. Víceméně ta zásuvka tam je zbytečná. Jo. Jediný, co je dobrý, že je jakoby blíž, ale... Počkej. Ježišmarja. Jasně. Takže normálně to bliká i bez startéru. Normálně ta zásuvka funguje. Funguje! Ještě jednou, říkal jsem vlastně Růžovi nebo tomu technikovi, potřebuji si dobíjet telefon, powerbanky a aby mě blikal majakos. Na základě toho mi zrobili toto. Přičemž je to originál tuty. Lidi, já normálně nemám slov. A ten, kdo to sleduje a má škodovku, tak mu vypadají oficiálně všechny vlasy. Všechny vlasy. Nic, dojel jsem. Je možné, že teda když vytáhnu tu Saharu, že to uvidíme. A závěros si půjdu umístit tento plagatos do fitka, bude to moje motivace. Ještě jednou na závěros, pokud by ho někdo chtěl, což jako pochybuju, že jo, na co bys to chtěl. Ale kdyby tady třeba byl jeden blázen, který by chtěl tento plagatos, tak objednat zde. A kdyby mě chtěl nějaký blázen, psychopat, oficiální dement,
což znamená, že oficiální demence jenom já, takže se podpořím sám. Je bingos. Hello everybody! King is back in Australia. Takže plagatosy jsou připnuty. Kdy mě to bude motivovat na závodu smyslosti světa, které se koná 26. a 27. oktobra v Melbourne, Austrálii. Rád bych k těmto medailososákům z Austrálie loňské Gold Coast, kde jsem byl nejlépe dvojka, trojka, pak tady čtyřka, pětka, šestka, no prostě osm kategorií, ale nejlépe dvojka, trojka. A aktuálos Remini třikrát dvojčička přidal. Aspoň jednou v životě titulos. Takže pokud z vás někdo bude ochoten nějakým způsobem pomoci, tak budu vděčný. Jako helcos. Ale jenom letenka stojí 3,5, startovní a tak dále, nějaké ubytování. Tak asi si to dokážete spočítat. Jak pokud budete chtít nějaké blogy, tréninkové, doplňky výživosové, tak samozřejmě bych vám to rád přinesl. Tu dát klobouko se na své místo. Následně do Austrálie povezu i kolo, bike s helmou, které mám ve stodole, a vrátím na místo určení, což bylo Sydney. Manly, u pláže Manly. A opět pojedu teda s tímto kloboukosem. Ještě pro toho, kdo úplně nesleduje pravidelně videosáky, tak zde je kolo z Austrálie a jak jsem řekl, odvezu ho zpět. Napadlo mě takový trošičku kaskadérský kousek pro obeselení, řekl bych, všech. Já dám rozeběhos, což neuvidíte, ale pak uvidíte, no to, co uvidíte. Takže toto kolo se mnou bude cestovat. Následně přesně vím, kde jsem si ho takzvaně vypůjčil. A těšte se na videosáky z... Víte asi odkač. Když jsi nebyl v Austrálii, tak nepochopí. A ještě koho zajímá osud mé milované, krásné užovčičky. Byl jsem za Vaškosem, říkal, přivez mi klíče a zítra si vyzvednu. Doufám, že mi to nebude bolet. Já jsem ji dělal na video.